Mám pro vás jedno doplňkové video k LG G3. Jsme u stánku, kde Korejci prezentují rychlost jejich autofokusu, rychlost ostření. Máme tady na takové kolébce vedle sebe G3 a Samsung. Snažili se ho zakrýt, ale myslím, že je to S5. A na S5 se zapneme kameru. A teď sledujte, snad to uvidíte, jak rychle G3 ostří. Já zkusím jenom nehýbat tu kamerou. Sledujte, jaké jsou ty rozdíly. G3 má teď zaostřenou Samsung, teď. Chviličku tam ten rozdíl prostě je. A právě to mohou být ty klíčové okamžiky. Thank you so much for your help. Asi pojďme teď, ne?